pódium Gabrielu Kaprálovou z studia ASG Design, GK, pardon, která reprezentuje tu architektonickou obec, a Martina Staňka společnosti, prosím, Tesařiho Sík. Tak, za náma už to běží, mikrofony máte. Děkuju, že jste přišli. Já začnu úplně stejně vlastně jako v tom předchozím rozhovoru. I když možná vlastně ne, protože my jsme koukali na tu prezentaci, která začíná tím, jak se vlastně vytvářel ten projekt, a pak teprve se dostane do té fáze, kdy přiskočil realizátor, nebo byl nalezen, nebo se objevil. K tomu se dostaneme. Tak jestli můžu dát vám slovo, jestli můžete na začátku, všechno se to bude teda týkat vlastně jedné stavby, Zilvar, ale to by si představíte líp. Tak pěkné odpoledne. My jsme trošku oproti našim, teda tomu tandemu předcházejícímu, je to prezentace jednoho domu, je to trošku odlišné v tom, že je to dům, který jsem si stavěla sama pro sebe. A jako architekt jsem vlastně byla i investorem spolu s mým manželem a experimentovali jsme. Prostě jsme si řekli, že na kom jiném si máme vyzkoušet věci, nápady, které máme, než na sobě. Takže v podstatě to musel strpět můj muž. To byla první dřevostavba, zkušenost Ne, to byla, myslím, že třetí dřevostavba, kterou jsme dělali, ale první zkušenost s Tesaři Osik. Takže my jsme dělali nejdřív několik variant v našem ateliéru. To probíhá tak, že děláme workshopy a v podstatě vzniká několik variant. Já jenom teda teď v rychlosti ozřejmím to prostředí, kde to vznikalo. Je to vlastně malá obec, kraj obce ve východních Čechách. Původní stav vidíte na obrázku. Bylo tam staré vesnické stavění, teda zbytek, už taková ruina maštale a stará chatrč. My jsme to, samozřejmě to nevyhovovalo našim nějakým představám, ani technicky, takže jsme to zbourali. Ten pozemek má své kouzlo, zejména v tom staletém dubu, který se nachází na jeho jižní straně. Je to teda úplný kraj vesnice. Poměrně dlouho jsme si dali jsme si dost práce tím, že jsme zkoumali podmínky té parcely a analyzovali. A ty limity území nám pomohly v podstatě i v tom navrhování toho domu. Typické pro tu vesnici je, že ze západní strany jsou silné poryvy větru, z jihu je tam teda ten porost, hlavně zejména ten staletý dub. A ještě teda v tom roce 2010 tam byla vysoká spodní voda, dnes už teda bohužel ne. Takže toto je, my, jak jsme teda zpracovali různé varianty, tak toto je vítězný návrh v našem ateliéru, dům Zilvar. Dále ukážu potom výkresy k tomu domu. U nás vznikaly i bláznivější varianty, které můžete vidět. Vlevo dům Šipka, vpravo dům Origami. Takže my jsme si skutečně s tím hráli a v podstatě jsme nespěchali. Promítalo se tam trošku to, že vlastně na sobě můžete víc experimentovat než na klientech? Ano, jako říkám, trpěl tím akurát můj muž, ale jako snášel to hrdinsky docela. Takže tady je aspoň schematický půdorys. Je to v podstatě víkendový dům, náš druhý dům, kde my jsme se rozhodli, že jako tříčlenná rodina chceme být pohromadě, nechceme se oddělovat příčkami, takže tento dům je charakteristický velkým otevřeným prostorem, který je až do horního patra. V přízemí se nachází světnice, která je propojená s krytou terasou z východní strany.
světnice, pojímá kuchyň, jídelní kout a pódium, taková obytná vlastně zóna s krbovými kamny. Jediná část, takový box na začátku, který je oddělen příčkami, je koupelna, která je obestavěna ještě vestavěným úložným prostorem nábytku a je tam taky technické zázemí a úpravna vody. Nahoře se nachází dvě od sebe opticky oddělené galerie. Je na ně nástup ze světnice z dvou schodišť. Možná zdánlivě pro mnohé nelogické řešení, ale musím říct, že je to velmi příjemný prostor, zejména pro děti, protože to používají jako prolézačku a v podstatě to schodiště se stalo nedílnou součástí života v tom domě, že to není jenom komunikační, vertikální komunikace, která propojuje patra, ale je živá. Můžu se zeptat k tomu konstrukčnímu systému? Už vlastně, když jste tvořila tohle, nebo v ateliéru tvořili tohle, už to bylo směřované do konkrétního konstrukčního systému, nebo vlastně to bylo úplně jako... My jsme původně uvažovali o dvou variantách. Nejdřív jsme chtěli vytvořit dům s plnostěným vlastně systémem CLT, ale z ekonomických důvodů jsme nakonec skončili 2x4 KLH profilu. Takže už od začátku to vlastně bylo formované tím směrem staveniční montáž, ne prefabrikované panely. Je to na bázi prefabrikace a v podstatě tady jsme už ve fázi, kdy jsme začali hledat, s kým to stavět. Dávali jsme si zpracovat nějaké první odhady a nejdřív jsme chtěli jít cestou domů na klíč, ale nakonec jsme to rozdělili na několik etap a vybírali jsme si místní řemeslníky, zemní práce, základy nám zpracovával, nám zpracovával pán, který je v Jeřábu, pan Nosek, velmi šikovný pán. A paralelně s tím, ale už na základě dílenské dokumentace, už jsme našli tesaře Osik, už se nám to povedlo od Litomyšle a... To mě zajímá, jak vlastně to vzniklo teda. Jak jste vlastně našli společnost? Na základě referenci. Ale asi nic konkrétního vám... Prostě jsme hledali a když jsme se potkali a ukázali jsme plány, tak... Jsme viděli jiskru v oku, to tak... To mě právě zajímá po spojitosti, co jste říkal na ty plány, když jste viděl... Vaše dojmy, nebo důvod, proč jste do toho šli a nešli? Když jsem koukal na ty plány, říkám, ježiš, co to zas bude. Jo, protože nejsme speciál jako přímo firma, která dělá nebo zabývá se jenom dřevostavbama, jsme firma, která dělá víceméně veškerou tesařinu, děláme vazby, pokryvačiny, montujeme se do roubenek, i víceméně taky se začaly opravovat nějaké historické objekty, taky jsme se do toho nacpali. A ty dřevostavby jsme dělali, několik jich bylo na našem kontu a tohle bylo teda hodně zajímavé, tak říkám, no, zkusíme to, v nejhorším to bude velká ostuda. Jako výzva. Výzva a už tak ostuda, no. Bylo tam opravdu hodně zajímavých věcí, jo. Dělalo se to, částečně se to dělalo u nás na firmě, se dělali panely víceméně rám a vnitřní opláštění OSBčko, což nějak s ohledem na to, aby se to byli schopni přepravit, protože jednak v úzovce zlenosti nebo dostat zaměstnance někam daleko, kde musí být na ubytovně, je docela problém, takže snažili jsme se to minimalizovat a tím pádem i přenést nejvíc práce u nás. A další věc, že i vlastně dělat podlahy na místě, na pilíři je problém, protože to musí být ze spodu podbedněný a nějak to tam něčím otáčet, to znamená jasně nějaká mechanizace a tyhle ty věci, takže jsme zvolili tu variantu u nás to připravit a pak se to tam přivezlo jako díly. Částečně se dělali, něco se dělalo na místě, ale většina byla připravených. No, dělalo se to vlastně
No, vidíte, postupně. No. K těm konkrétním jako konstrukčním detailům, to vlastně šlo od vás ateliéru, nebo to vznikalo za pochodu, už když jste vlastně spolupracovali? My jsme takový postivci, že si děláme prováděcí dokumentaci s detaily. Některé jsou dokonce jednak jedné, ale samozřejmě byly tam některé prvky, které se musely upravovat. Jo, jo. Že zajímá, třeba nešly úplně zrealizovat. Ty plochy, kde to třeba dřelo na začátku? Já si myslím, tam největší problém bylo se pochopit teda, pak pochopit projekt, protože opravdu to nebylo zas takový jednoduchý, tady nabouchám rámy a jdu. Muselo se i kolem kupa věcí, protože zase oni měli přípravu. Jakoby barák, my se to chtěli dostat na to auto, to znamená, že některé díly se museli upravovat, nějaké to zdvojení, aby se to dalo sesadit do sebe, nějak takový ty postupy, to bylo spíš za náma, co si upravovali. Ale ta komunikace tam byla skvělá. Když už jsme se trochu pochopili, jak byla skvělá komunikace, pak to já musím říct, že já jsem byla nadšená, že jsem viděla jiskru v oku a že jsem viděla to nadšení těch lidí, takže jako mě to hodně pozbuzovalo, když jsem prostě... Nějaký střet s realitou, jako teď myslím ten návrh versus, jako, jak to bude zrealizované? Já myslím, že kolem toho svařeného nosníku, který... Myslím, že tam něco nesedělo, že jsme museli předělávat styk toho ocelového prvku. Jo, já jsem myslel i to, že vlastně jestli ten návrh, který vlastně tady vyšel od vás... něco jsme museli upravovat. Myslím, že ty štejko ultralamy nebo... Jako, teď myslím od toho návrhu, co šlo od vás, jestli vlastně realizátoři to škrtli a předělali úplně jinak. To jsem teď myslel. To bychom si nedovolili. To ne. Jako v principu tam bylo všechno zpracované tak nějak rozumně, byly tam nějaké detaily, které jsme si chtěli řešit trošku po svým, anebo se pak nějak komunikovali. Jo. Spíš základ je se vždycky s tím architektem novým stvorem pochopit, jak on to chce, jo, protože každý to myslí vždycky nějak jinak a než se člověk pochopí, tak to chvilku trvá, ale jako ten průběh, měli tam svůj dozor, architekta dozor, projektanta dozora, s kterým se dali řešit veškeré věci, takže to bylo na tomhle to bylo skvělé. Kolikrát ty dřevostavby mají projekt, nemají tam nikoho, nebo dozor tomu nerozumí, a řeší se pak hlouposti a neví se, co bude. Jo. Takže tady to v tomhle to probíhalo velice rozumně. Tady byla velká výzva v podstatě v tom opláštění potom, že vlastně tyto díly stěnové jsou jako klasika. Prefabrikované díly z 2x4. Ale to, co teda bylo zajímavé, třeba tyhle ty ultralamy, které jsou na hranách těch pultových střech a v úžlabí. A potom ta velká preciznost, která byla zapotřebí při fasádním opláštění, protože tam navazovali na sebe ty prkna. Mm-hmm. To potom ukážu dál. Můžu k tomu jenom k tomu železu. Hledali jste alternativu bez použití železa? My jsme samozřejmě chtěli nejdřív zkusit ten ultralam, ale ta výška by byla tak extrémně vysoká, že už by nám to lezlo do interiéru. Jo. Takže jsme to opustili. Takže toto je taková... Hops. Toto je taková jako jeden ústupek. Protože jsme nechtěli mít před tou terasou sloupy. Takže okna nám dodávala teda firma Albo, ale v podstatě v koordinaci. A musím říct, že to perfektně klaplo, že oni si nepřišli zaměřit otvory, ale vyráběli. A bylo to takové velké napětí, jestli to jakoby vyjde rozměrově a všechno perfektně vyšlo. Takže třeba teď montáž HS portálu s hliníkový profil s izolačním trojsklem. Perfektně sednul. Máme tam rozměry, tyhle ty posuvné HS portály jsou 2,40 m na 2,40 m. Největší okno je 2,70 m na 2,70 m na jihu. No, tady je vidět teda potom další postup vlastně té difuzně otevřené skladby, stěny, fasád. Desky jsou přistřelované.
Vlastně celou hrubou stavbu prováděli tesaři Osik, i včetně. Co si vzpomínám, tak jeden problém tam byl, ale to spíš, že jste chtěli, jak byly ty rámy vevnitř, takže měly být pohledový a už to bylo naimpregnovaným, že se tam nějak řešilo. To se pak z toho snad i ustoupilo. Jak byly stropy? Ano. To tam, že jsme řešili, že to byla škoda, že se to nějak ano, dotál. Ano, to je pravda. To jsme tam, a pak bylo trošku, patr. Ale to i z naší strany, protože jsme domluvili o zámečníka, který jo, není problém, všechno znáte to, jak to bejvá. A zjistili, že tam jsou ty velké zašupovací plochy. Takže vysloveně patky všechno nám vyrobil, ale tam u toho nám úplně utek a řešili se noví zámečníci, mm-hmm. kteří zase na to měli jiný přístup, takže i u té fasády něco se tam udělali, nějaký nosné prvky, na to pak se to muselo předělávat, ale to byla spíš taková běžná věc. Tam konzole pro kolejnici, no. S těma impregnovanýma prvkama to bylo tak, že vlastně jste na začátku nepředpokládali, že budou pohledový a ukázalo se to až při realizaci, nebo někde? Tam bylo jedno patro, které je jako ze spodu pohledové, takže to se musel zachovat, neimpregnované. No, další experiment byla fasáda, která je podle jako inspirována japonským opalováním dřeva, ale my jsme teda neponechávali jenom opalované dřevo, ale ještě jsme ho kartáčovali a lazurovali barevnou lazurou, vytíranou, a toto je výsledek, který... Všechno bylo ručně tím plamenem, tak jak jsme to viděli. Jelo se to nejdřív plamenem vlastně, ono to byl postup, který jsme tak nějak konzultovali společně, bylo prkýnek a prkýnek, než se to nějak dovymyslelo, aby to vypadalo, jak paní potřebovala. Ale bylo to, vypálilo se to, opláklo se to vodou a pak se to kartáčovačkou ještě přejíždělo, aby vystouply ty světlé kontury, aby to bylo prostě tmavo světlý, aby to nebylo jenom černý. Ono to v podstatě i vlastně zatáhne to, ten povrch toho prkna, že vlastně tvrdé dřevo zůstane, měkké se vykartáčuje, takže... Jo, jak po 15, po 20 letech. Takže... No, byl tam něco ještě, pardon, z toho, když vlastně pak máte udělat velkou plochu a děláte to všechno ručně po malých kouskách, abyste udrželi ten samý postup, bylo tam něco v tom, nebo to nebylo vůbec problém? Začátek byl takový to, že jsme naběhli a prostě šel jeden kartáčovat pohora, a když jsme udělali si 4 prkna, pak našel druhý a to, pak se na ty koukali, ty prkna byly každý jiný. No, no. Takže nakonec to skončilo, že se tam měli i vlastně naštěstí brigádníka, který dělá grafiku a takový ty věci, které se osvědčil jako nejlepší, a vlastně kartáčel celou fasádu, všechno dělal on jedný ruce, jo, takže to se osvědčilo. A pak i na tom výsledku to bylo znát, že fakt měl to dobře v ruce. To bylo hodně, hodně se to muselo dělat. Tady je vidět ta preciznost práce, že to navazuje ten podhled a dokonce to navazuje i potom ve střešní rovině. Je to teda uchyceno nerezovými vruty. Pavlík se snažil, no. No a v podstatě... A předvrtávaný nebo nepředvrtávaný? Předvrtávané. Takže tady je vlastně střecha, izolace. A ta je vlastně zakrytá opět. Na celou střechu přišlo prkny. Pod tím jsou teda ty titanzinkové skryté žlaby. Jo, modřínový prkna zase opalovaný, zase kartáčený. Ano, v podstatě je to taková skulpturální věc, že celý ten dům je takový kompaktný a ten modřín se vyskytuje všude. Počínaje český nosnou konstrukcí. Prosím? Český modřín to byl? Nebo? Jaký to byl modřín? Já si myslím, že český. Jo. V rámci úspory byl český, protože... Jo, já nevím, český funguje dobře. Zatím jsem nepamatuji, že mezi si prstíma českým. No, takže vevnitř jsme zase... Pardon, ještě než na to zapomenu. Ano? K té střeše, kdy vlastně to bylo dokončené? Jaké jsou zkušenosti s tím teď, vlastně po nevím, kolika letech? Docela dobré. Teď jsme se akorát domlouvali, že jsme zvědaví. Můj muž je hodně nervózní, co to dělá pod tím, pod těma prkny, takže... Toto jaro se tam kouknem. A ty prkna jako takový? Ty prkna vypadají docela dobře. Místo pod dubem je listí. Takové jakoby trošku nazelenalé. Mechy. No. Takže...
jako vlastně ta střecha ani nebyl nějaký, nebo nevím, jestli existuje teď, nebo jestli existoval tenkrát, v každém případě to nebyl žádný jakoby systém. Řešili jsme vůbec vlastně i tenkrát s Dektridem, co nám navrhnou, jak to udělat, protože udělat lepenku, na to dát modřínový letě, na to dát jakoby paluky z modřinu s tím, že voda poteče spodem, teď to bude všechno ve vlhku, tak aby to nehnilo hnedka. Takže se vymýšleli nám nějaký postup, nakonec se to dávalo, že prošroboval, dávali se tam terče, aby ta lak nebyla úplně na lepence, dávali se tam bitumenové podmazávky, že to snad pomůže, tak jsme docela zvědaví taky, až to odkryjeme, co to udělá. Je to experiment, tak doufáme, že... No. Ale mělo by to být dobrý. Tam byly ty prkna vlastně ve směru střechy, jako ve sklonu střechy? Máme tam látě kontralátě. Jo, teď mi jde právě o tu, co se dostane dovnitř dolů, tak tam vlastně kličkuje, nebo jak je to tam ten roš? Ne, v podstatě ta voda odtéká, tam že je, jsou tam latě. Jsou tam svislí, svislé, kontralatě a na tom jsou kontralatě a potom, vlastně stejný systém jako na fasadě. Jo. Že toto už jsou záběry z roku 2012. A to, co si velmi pochvalujeme jako rodina, jsou ty dřevěné okenice, protože je to neuvěřitelné, ale to klima je bez klimatizace velmi příjemné vevnitř. V párných letních dnech tak je velký rozdíl mezi venkem a vnitřkem. Můžu teď vlastně zase zpětně k tomu, tam vlastně 2012, 7 let vlastně už to funguje. Narazili jste tam na nějaký detail nebo nějaký provedení, který byste teď udělali z nějakého důvodu jinak? Asi spoustu detailů. Tak třeba? My jsme začali škrtat, protože to stalo docela dost peněz nakonec. Tak určitě my jsme některé okna udělali pevné, které bych dnes udělala ventilačky. Jako v podstatě velké prosklené plochy jsou pevné, to je kvůli tepelním únikům, ale v některých místnostech jsem měla malou ventilačku. Pár jsem jich škrtla a to je škoda. Nebo a konstrukčně třeba, kde pozorujete, že to třeba nemá tu živnost? Nebo že se to chová? Konstrukční zatím... Ne, tak zatím ne. Naštěstí. Rádi. A můžu na vás ohledně vlastně, jak jste vymýšleli to konstrukční řešení různý, tam byly atypy, tak když vlastně jste to zrealizovali, bylo něco, co byste třeba, kdybyste to dělali znovu, udělali už jinak líp s nás, já nevím? Já si myslím, že tam asi nebylo, co bylo to atypické, je to atypický barák, rámové konstrukce byly klasický, tam není na tom, co vymýšlet. Asi bych si to líp nakreslil ty úžlabí, protože mi to úplně přesně nesedlo, jak jsem chtěl, ale na druhou stranu to sedlo docela slušně, tak jsem byl spokojený. Za den jsme to měli smontovaný, tak to šlo. Jo, jako v celku, myslím, že to proběhlo jako dobře, no. Měli to velice dobře připravené. Jo, takže ta kvalita dokumentace k provedení... Tak, bylo to jako... I ta dohoda vám, že... Tam vlastně projektová rekompenzace víceméně končila tím, že se udělala hrubá konstrukce, pak se to ladilo už potom jakoby víceméně ústně, vždycky se domluvilo, takhle to bude vypadat, takhle to má být, že základní skladby byly daný, ano, ale jako takový ty detaily už se pak řešily víceméně osobně a to probíhalo úplně pohodě, perfektně. A už to bylo dopředu vymyšlené, že třeba zásuvky, pozice zásuvek a tyto věci, to už bylo jasné na začátku. Jsme v podstatě došli na konec, je to tak? Jo. Tady je vidět vlastně ta světnice s tím pódiem. A vnitřní povrch, je, to asi uteklo, ale povrch těch toho obložení je... To je taky modřinové palubky, je to bílá lazura osmo, ale jenom jeden nátěr, aby zůstala kresba dřeva viditelná. Pod tím podjem je uložný prostor. Truhláři na to šprkali, že to teda takhle držet mezery, že už se jim to dlouho nestalo, ale... Oni se báli, v podstatě v interiéru chtěli veškeré kouty lištovat, tak to jsme jim nedovolili a říkali, že to byla teda příšerná práce udělat to přesně a to dřevo taky teď pracuje, takže jsou tam nějaké odchylky, ale
podstatě je to hezké. Super. Tak jo, jsme to krásně stihli. Já vám děkuju, že jste přišli, že jste vzali odvahu.